úvodník, vodník a momentálně něco nevidím. Tak to je milé. Boj. A teďka bude No Hands Socks Challenge. A od startu je to lezerník. Tak jo. Tak jo. Takže 3, 2, 1, teď. Pane Bože. Nejlepší ponožky na světě. Protože mě to nefunguje. Já už jsem taky a smrdavý ponožky fakt nejsou dobrý. Já jsem to mohl udělat. A milujeme se vám za můj hlas, já za to nemůžu. Ponožky nejsou dobrý, nejsou k jídlu vůbec. Nejsou. Nejsou jedlý. A já to nebudu převrácet. Fuj, Romane, ty mi horskou drahu, on říkal, že je dobrá. Musíš patou. Konečně. No tak vidíš. A já to dalo Romanu, já jsem nejlepší. Já jsem druhá. A teď to konečník ukončí. No takže už mi dosundali ponožky. Ale jakože stejně jsem si jako jediný snědl. Ještě, že byly čistý, protože jinak by se měl odpustil bobku. Jo, ale určitě se vám to líbilo, takže dejte like, subscribe a naschle. A ponožky nejsou. Ne, počkejte, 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 počkejte. Jako hodím do té kamery. A ponožky nejsou jedlý.